Čau, já jsem Jacob a toto je první video v tomto roce. Ano, máme rok 2019. Já se budu o rok starší, bohužel. Takže takový úvodní video zhrnu Vánoce, Silvestr a tak. O Vánocích katastrofa, nebyl sníh, je to nějaké. A Silvestr taky tak. Žádný sníh. A pozor, a ono už moc lidí nestřílí. Jakože petardy, rachejtle a tak. Nevím, čím to je. Asi už to moc lidí nebaví v dnešní době. Střílení a tak. Takže jsou radši ožrali a radši už potom nestřílí. Jo. A nějaké předsevzetí jsem už říkal, takže zpáteční video, tam je moje předsevzetí. Toto je takový úvodní video v tomto roce. Pár minut, shrnutí a tak. Momentálně dělá se mi forma. Můžete vidět na Instagramu. Pokud to ještě si neudělal, udělej to. Tak mě sleduj na Instagramu. Jsou tam velice inspirující fotky. A je tam skoro můj svět. Skoro. Takže předsevzetí jsem už říkal. Co bych chtěl do nového roku? Tak, zdraví. Hodně zdraví. Jo. A lásky. Je tak všechno. Jo, nechápu. Ten Silvestr. Jo, spatu dřív prostě lidi stříleli kolem nás, v ulici stříleli, všude se střílelo, teďka už nic. Takový nějaké, no. Si to je tím, že jsou starší. Těžko říct. A co nám přinese tento rok, to nikdo neví. Nevíme, co bude. Nevím, co bude za hodinu, ani do minuty tady, že na mě spadnout nákladák z vrchu. nákladák ne, ale nevím, no. Takže asi tak, no. Úvodní video, takové nějaké, sedím v autě, venku sněží, jo, pozor, až teďka sněží, nevím proč. A tak oni to hlásili, no, že má být v lednu už. Nějaký ten snížek, náledí a má přijít konečně zima. Uvidíme, no, snad jo. Takže tak, takže mě sledujte na Instagramu hlavně, všetci. Jo, a ještě druhá věc. Hodně lidí nevědí, proč můj kanál se jmenuje Jacob Owl. Je to z toho důvodu, že to je v angličtině a se mi to líbí, jo, takže je jedno, jestli napíšeš do komentáře Jacob, Jakub, je to samé, jo, takže Jacob Owl, neboli Jakub Sova, to je lepší, podle mě je Jacob lepší, Jacob, Jakub, Jakoubek, to už je na vás, jo, takže pokud se díváš na toto video a neviděl si, co to je, Jacob Owl, je to Jakub Sova, ano, Jakub Sova, masa a kostí, neboli Jakub Sova, Jacob Owl, Jakub Sova, jo, takže asi tak, tak se mějte krásně, skládejte básně a pokud se vám to líbilo, toto video v autě, tak tam dej like, hlavně odběr, koment a sdílení mezi přátelami, jo, to je to nejdůležitější, sdílení na Facebooku, na Instagramu a tak, no. Protože si musí o mě hodně lidí dozvědět, aby byla show, jo, takže asi tak, bum, ahojda.